Dnes vás provázejí vaši nejbližší rodiče a přátelé. Ti všichni myslí na vás, na váš společný budoucí život. Všichni vám přejí, aby to byl život spokojený, šťastný, klidný a bez drama. Na počátku vaší společné cesty jsou připraveni vám pomáhat. Hlavně na vás dvou však bude záležet. Zda si dokážete společnou prací vytvořit přístav, klidné místo ve světě, domov pro sebe a svou rodinu. Vzájemná úcta, důvěra a láska budou pevným základem vašeho domova. Važte si jeden druhého a přistupujte k sobě s úctou. Prohlubujte svůj vzájemný všechny vztah. Buďte jeden druhému oporou ve všech dobách. Buďte k sobě ohleduplní, pozorní a nezapomeňte, že laskavost není jen pro společenské místnosti, zdvořilost není jen pro hosty, ale má být samozřejmostí především rodině. Uvědomte si, že jeden druhému svěřujete své největší bohatství, svůj život, životní štěstí, své naděje v krásnou. Štěstí nespočívá.